A najdi si, jdeš dolů. Blo. Teď by to chtěl pustit tu písničku, o které furt mluvíme. Aha, bude až do rána, aha. Já jsem slyšel něco o Doors, ale vůbec nevím, co to je. Ale to je horor, ne? No, je to trošku horor, ale to jako není. Jako... Tohle bude za... Jdeme do hotelu. Tohle bude zaznamenaný v historii. Naše společná. Ty zvuky? Jo, ale mně přišli moc nahlas. A do toho tam mám ještě... Jsem se tě lékl. Já ti to naučím. Cčkem crouchuješ normálně a Ečkem bereš věci a otevíráš skříně. Pojď za mnou. To foto není... Jak beru věci? No Ečkem. A když tam jsou věci, ne? Nemáme je vzít? Jo. Ale mi to jde jenom zavřít. No, protože už jsi vzal, máš penízky? Já jsem si nevzal penízky. Ale mě to ukázalo nějaký 10 penízků. Ano, super, jak jsi je vzal. Dobrý, a dostal jsem i klíček. Počkej, a musíš mít klíč ty nebo jenom já? Můžu mít oba a jednu druhé. No, vidíš. A o tom to je celá hra. Počkejte. Ale závisí to na zvukových těch, víš? Počkej, teď. Ne, a Cčkem se odkroučuješ. Počkej. Jo, ale mi spíš jde o to. Nevadí, že mám pustit nějakou hudbu do pozadí, ne? Ne, ale musíš slyšet. No, pojď sem. A Cčkem se odkroučuješ. No, vidíš, vlastně to. Tento obraz se jmenuje Deprese. Nebo já ani mluvit. Zajímavý obrázek. Mám to tady pro... Já mám klíč. Depres... Mám vypadá to troši... Hej, mě je blbě, mě trošičku hnusně, jak se to naklání. To mě taky. Jo, do skříně můžeš líst. No, tady máš klíč. Zatím po nás nikdo nejde, což se mi líbí. A tady máš i věcičky, jakože svíčku a zapalovač, vidíš? A když jsi to našel? Vždycky v těch šuplíkách, musíš to hledat. Ale já to nemůžu už vzít. No, ne, toto když to nemůžu vzít, tak tam nic není. Tak vysvětlí mi o všechno, o čem ta hra je. Jediný co vím, že musíme zdrhat. Nebo že tady bude pak něco, předtím budeme muset zdrhat. No, to právě. Pokaždé, když zablíkají světla, to znamená, že něco se... A musíš naslouchat, protože občas světla můžou vypadnout jako elektřina a nic ne. Ok, tak... A musíš se dívat... Musíš se hlavně dívat na ty čísla, jo? Na který? Tady na těch dveřích. Proč? Protože občas tam budou třeba dvě špatné čísla a musíš si zapamatovat, jaké číslo jsi měl. Takže teďka... Ty pamatuješ 8. Takže teďka jdeme do 9, ne? Ano. A tady, když tam není číslo a je to... Dívej. No, pojď si vzít penízky. Já jsem si omylem dvoje vzal. Dal si ty penízky. Jo, mám asi ty penízky. Na mě furt svítí, já nejsem zvyklý teďka poslední dobu na to světlo. Dolů se podívej. Dolů do země se dívej. Tak já mám projít rovně. Dobrý. A pojď, mám světlo. Mám světlo, následuj světlo teď. Nečokej! Elko, mě nečokej. Dolů se dívej. Kam máme jít? Nahoru. A tady je ale taky ještě nějaký dveře. Tam ne? Tam nechoď. Ale se musíš dívat nahoru. Ma...
A co by se, kdyby se tam šel do těch dveří, tak umřu? Počkej, já se to podívat. Tam nemám kliku, tak by se tam nikam nedostal. Problikávání! Pojď za mnou. Já se schovám pod postel, můžu? Jo, a jdu jsem tam. A dostal si achievement, successful survival. Už můžeš vylézt. Jinak tě Void mi to vyhodí. Hodí někdo do zapalovačí to. Mně to něco sebralo důle, teď. Co ti zebralo dole? Já tam mám nějakou důle, tam mám takovou tu čárečku bílou a mi to teďka vzalo. Jo, to jsou životy. Já mám úplně málo života, jak chcípnu. Já taky. Pomoc, tady všude tma. Do prdele. Pomoc. Já jdu za světlem vždycky. Tady není vůbec žádné světlo. Pomoc. Teď už jo, vidíš to modré světlo, to jsou guiding lights. Já tady nevidím žádné světlo. Já tady vůbec nic Já mám tady jenom obraz. Čau. Pojď za mnou, pojď. A vidíš to modré světlo? To ti napomáhá. Ahoj Janetko, ahoj, horor hraješ, koukám. Je se mnou. Anetko, co pak je? Najsmutná dneska. A proč? Proč je žádný smutno? Dobře. Proč mám pocit, že musíme jít tam tím směrem? Já vím. Co se stane, když zemřeš? No, budu hrát od začátku, no, to nevadí. Takže mám zabít? Kam mám jít? Myslím, že najdu. Ty... Promiň, Anetko. Anetko, já se celé jako kvůli tobě. I don't not playing again. Hra znova. Já jsem si první. Alecko, to nedávám. Takže, dobrý den, pane Slay, a jdeme teda znovu. Svíčku? Kde jsi vzal svíčku? Jenom ti tu říct o té svíčce. Můžeš najít jakýkoliv věci. A ty už tu nemáš. A hlavně nekraučuj. Proč? Protože ti to zpomaluje, víš? Já se bojím. To. Nebojím. Ale tohle jsme nedělali, ne? Ne, toto ne. A proč je to jinačí? Hej, Luky, proč je to jinačí? A počkej. A jenom dojdu. Protože je to pokaždé jiný. Je to pokaždé jako jiná mapa. A ty do těch dveří, neboj. Počkej, tady jsou šuplíky. Mám penízky. Tady jsou penízky. Počkejte, že tebe se to dá automaticky. WTF, a když tady nejsou žádný dveře. Ty dveře se z ničeho nic otevřely. Ono se to z ničeho nic otevřelo. Ty dveře se otevírej sami. Ok. A kolik to má levelů? 100. Musím do skříně. Nalepni se hlavně teď. Tak jak ukážu gameplay, úspěch tak tím je trošku. Mě problikává na obrazovce oči. Jo, to je taky možný. Jako to řekli má hoši. Já se bojím.
Má. Bacha! Promiň, já si to říkáš moc pozdě. Jaký že to byl level? 74.